překročili jste povolenou rychlost. Připravte se na odbočení vpravo po 300 metrech. Příští odbočka vpravo. Překročili jste povolenou rychlost. Připravte se na odbočení vlevo po 800 metrech. Překročili jste povolenou rychlost. Připravte se na odbočení vlevo po 300 metrech. Překročili jste povolenou rychlost. Přepočítává se trasa. Připravte se na odbočení vlevo po 430 metrech. Na odbočení vlevo po 530 metrech. Překročili jste povolenou rychlost. Příští odbočka vlevo, potom přijedete do cíle cesty.
barem všechno.